můj obor je VJing a video. A grafika je teď v tom smyslu ne grafickým, ale jako volný umění, pro který využívám to médium té grafiky, který se používá na třeba Instagramu a tak. A je to jako takový trošku nestabilní pro mě médium a proto ho využívám. Tím způsobem i ten papír je tak nestabilní, že nějak mi to tam štimuje. K tomu médiu, jak Andrea vlastně řekla, že se snaží přenášet ty svoje zkušenosti z audiovizuální tvorby nebo z videotvorby a VJingu vlastně do té fixované podoby, tak je jako zajímavý, že vytváří vlastně takový virtuální prostory, které fungují vlastně sami o sobě naprosto autonomně, protože vytváří vlastní nějakou jako symbolickou skutečnost, nějaký prostředí, který je funkční nezávisle na našich fyzikálních zákonech, jak je známe. Je to daný vlastně rozmístěním objektů, který vytváří vlastně vnitřní dynamiku, kterou my právě třeba známe z těch videoprezentací nebo těch DJských performance. Největším celkem, který Andrea ve své díle obsahuje, je projekt Virtual Wellness Recreation, kde se snaží Andrea obsahovat zejména jakýsi psychologický náboj, který působí harmonicky na diváka. Andrea tvoří digitální koláž, pracuje s jakýmsi digitálním ready-made obsahem, který sbírá po internetu, říkala sama, že to je takový internetový odpad.